známých značek, které je správné. 98% to nedá, jestli super člověk. No a dneska se podíváme na loga, které buď bude jedno fake, anebo bude jedno real. Takže jakože bude to or fake or real, jakože jedno bude správně, jedno bude dobře. A jinak jsem mluvám, zlomil jsem mi rameno od mikrofonu, takže mám teďka jinak mikrofon a mikrofon. To rameno jsem musel objednat, takže mikrofon ten, který jsem měl, tak není a je pryč. To jsme v krabici zaplnili. Jdeme na to, dámy a pánové. Děkuji vám za přes 500 hlednutí mám na YouTube a mám tak 171 odběrů, tak vám moc děkuji, doufám, že mě dobře slyšíte. A opět jdeme na to. Necháme se tady 4 mě snadná, střední a těžká a super člověk. Uvidíme, jestli budeme ta snadná, střední a těžká, jdeme na to. Si jenom slumím radši zvuk, kdyby to bylo copyright strike, takže se to vlastně můžu i vypnout, tak. A jdeme na tom vlastně budeme značky, takže jdeme na to. BMW, tak samozřejmě BMW je to nalevo, to je správně, protože Bavorák vím, že to má nahoře a nemá to dole. Protože vlastně vám to dává smysl, protože to bylo VVM, takže to je BMW, to dál nahoře správně. Yes, přesně tak dáme, ne, přesně tak. Kam, takže Pepsi to bude napravo, protože vlastně Pepsi na to má vlastně takový ten modrý, červený a ten pruh prostě bílej mezi tím a má to kolečko, nemá tam takový ten, jak poupátko, nemá tam to poupy, takže napravo. Pěkně tak, to je ta lehká úroveň, nebo snadná, no. Lehká, tak nějak, no. Tam KFC. To bude nalevo a myslím, že podle těch, že tady vlastně nemá ty pruhy. A tam má a myslím, že to je nalevo, kámo. Ochu, počkejte, jestli jste. Nalevo, dám nalevo, prostě dám lidi nalevo, tak bude nalevo. Yes, jasně no. Myslím, že podle těch pruhů. Protože to nemá, to má, že jo. Ojej, Disney. Kámo, tak to vůbec nevím. Ale já si tipnu. Já si myslím, že oni má takovou tu tečku, takovou tu velkou, že to bude na... já si myslím, že to bude napravo. Yes, protože to má takovou netočku a takový ten kruh, chápeš? Teď jde na střední úroveň. Podíváme se, jak to bude vypadat. Aha, takže nalevo, protože to je McDonald's, jo? Není to McDonald's, je to McDonald's. A je to nalevo, takže to je easy úplně, jakože. Takže to nalevo. Kdo byl někdy v Mekáči, tak... I kdyby nikdo nebyl v Mekáči, tak určitě ví, když nikdo nebyl v Mekáči. Jako není ví všichni, no vlastně. Jako vidíte to logo a vidíte, vy se stačí vám to, když to vidíte, jako to logo a... NVC, já myslím, že to bude nalevo, protože tam mají takového to... páva. Říkám tam, že tak prostě, jako by to bude nalevo, že to bude tam jako, je to taková, vypadá to jako páv, ale chápete mě, prostě víte, jak to myslím, ne? No jasně, protože tam mají takovou tu, jakoby, hlavu s tím zobákem, nebo co to je, jako... NBC, NBC, no já NBC... Vím, že to říkám špatně, promiňte, no, Coca-Cola. Kámo, bude to... No kámo, teď myslím, že to bude napravo. Nebo nalevo, to je G, nebo no. Já si myslím, že to bude vlastně. A tak máme to nalevo, takže první špatně dobrý, ale jako, mě tam spadlo to, že Cčko, to, jakože Coca-Cola, když to piju. Ale lidi můžete poznat, že vlastně, jakoby, já se spíš teďka nedával pozor, jak jsem mluvil, protože tady toto, tenhle znak,
tak on to má jakože, mě vlastně, že to má takhle Coca-Cola. Ale prostě je, jasně, prostě zmátl tady ty nožičky, nebo jak to mám říkat, ty fajčky, nebo co to je, čáry prostě, no. Takže no, máš špatně, kamo. A to, co jako znám, hej, tak to máš špatně, to je na prd. eBay. Kámo, to bude to nalevo. eBay. Takže kámo, je to vlastně to malý a to velký ne, takže to malý, protože to je eBay. Vím, znám to, neznám ní jako taky to. Co to je na standard teďka, nebo co to je? eBay, jasně no. eBay. Těžká, ty jednu na těžkou. A myslím, že tam jsem poslední úroveň, ne? Nebo ještě bude super to. Takže to mám špatně. A já si myslím, že to LG, že to bude jakoby... Já myslím, že to LG bude na levo. No, na pravo teda, na pravo, tak, na pravo. Jasně, na pravo, já jo, protože tam vlastně to LG, že jo. Není jako G a... A Smilic, já jsem vypadal Smilic, na levo to vypadá jak to, jasně. Amazon, takže to vlastně A, je to nalevo, protože to malý vlastně, je to A, Amazon, jakoby. Není to Zezon, ale Amazon. Chápu ten, jakože ty fajky ukazují, jakoby směr, kam to asi putuje, ty, jakože to půjde k vám a ne k ním. Si myslím, no jasně, no. To mají levou tu šipku, že to asi putuje k ním, nebo vlastně jako k vám, z toho Amazonu a ne k ním, jakoby, no tak to je jedno. Kámo, v Burger Kingu jsem nikdy nebyl, ale vím, že tam mají ten... To modrý takhle jako na toho burgeru. Takhle modrý, nemají červený, takže nalevo. Nalevo, kámo. Yes, kámo, yes. Pěkně. A já jsem to říkal, že to tak budou mít. Super člověk, teď se na to podívám, jak jsme dobří. Mám zatím jedno špatně. Tak. Kámo, Dell. A vím, kámo, že mám i Dell. A ten Dell, ten bude na... levo. Dell je na levo. Mě to má vlastně jakoby... jak pr... Yes. Ano, mě to má jakoby to Ečko, má jakoby... šikmo. Postavený. Honda, kámo, tak to je jistě napravo. Kámo, neříkej, že bych neuhádl značku, nebo jak si píše to auto, víte, značku auta, prostě bych neuhádl. Honda je napravo. No jasně, protože tam je ta vlastně čárka a Honda to má tak normálně. A nemá tam jako to, jak vypadá to jako, to vypadá jako Ečko. Spojený s Ečkem, ale dobrý, ale obrácený. Kámo, Fednex, já myslím, že to je nalevo. No počkej, když Fednex, oni to mají nějak, oni to mají, myslím... Fednex? Fedex, Fedex, to je Fedex, tyjo. Nevím. Zkusím nalevo. Napravo vlastně, no, tak Fedex neznám, takže dobře, takže mám dvě chyby. Ale nevím, Fedex neznám. YouTube. Tak jasně, že to napravo, jasně, no. Tam se vlastně lišou ty jakoby play button. Ne button, ale prostě to tlačítko, ten play, prostě chápeš, to se to prostě liší. To je napravo, to je nalevo, takže to je napravo. Pravo dávám. Yes, yes. Jak jsme dopadli, no tak dvě jsem měl špatně. A bylo tam myslím kolik. Myslím, že tam bylo dost těch jakoby log logo, a když jsem neuhádl, takže si myslím, že mám takový to jakoby ten, já myslím, že těch 98% jsem uhádl, takže jakoby 90% lidí to neuhádne, ale já jsem z těch 2% to prostě jakoby, já jsem člověk, který to uhádne, akorát jsem zaváhal tu Coca-Colu, tak to jsem měl špatně,
A pak ještě jsem na ten FedEx, takže to jsem vůbec nevěděl FedEx a Coca-Cola, jo, ale to jsem se zmátl. Dajme, pane, moc vám děkuji za zhrnutí toho videa, děkuji vám, mějte se krásně. Já si s vámi rozhodně tady like, odběr a sdílejte. Nevím, jak bude vypadat toto video, nevím, kdy ho zestříhám, ale dámy a pánové, ty teda předtím vím, kvalita, nic moc. Jinak se slyšel jemu být, kdybyste chtěli někdo být, tak mi napište, nebo takhle, prostě, jestli se vám líbí nebo ne, a bude písnička. Takže vám děkuju, mějte se krásně a čau čau.